Když dneska nad tím přemýšlím, s kým jsem tam žil, a kdyby ty lidi přežili, bohužel téměř nikdo z nich nepřežil, tak by to určitě byly významné osobnosti, protože to byly kluci, kteří krom toho Jirky Poláka byli vlastně svým způsobem nějak šmrcnutý genialitou. Já si pamatuju na jednoho z nich, to je Erwin Mautner, který byl v té době svých 17 nebo 18 let člověk s obrovskýma znalostmi o entomologii, o broučcích, o hmyzu, prostě nepředstavitelné znalosti o květinách. Jednou za mnou přišel a nabídnul mi polívku, on byl takový samorost a všechno si pořizoval sám, se tu polívku jet a on pojel, z čeho myslíš, že ta polívka je, a pam ne. Ano, to jsou šneci, jo? Takže jsem nejet šneky v nějaký exkluzivní restauraci nikdy v životě, ale šneky jsem jet poprvé a naposled v životě v Terezíně a s velkou chutí. No a s tímhletím Erwinem Mautnerem mám taky takový zážitek. Jednou, bylo to před Vánocema, 42 nebo 43, povídá, chtěl bys vánoční stromek? A já jsem řekl, no, pro naštvání sionistů by to bylo dobrý. Tak on řekl, tak víš co, já jsem té době už pracoval ve vodárně, tak jsem měl přístup k nářadí, tak mi já opatři žebřík, lano a pilku na železo. No a jednoho dne večer, to bylo v prosinci, pojídat, máš to připraveně? Mám, tak jdem. No a šli jsme někam na Bauhof, to bylo takové místo, kde se odbývaly všechny řemeslní činnosti. A tam vedla nějaká chodba a jemu budíš řečeno, že všechny tyhle terezínské chodby znal. A my jsme šli do té chodby, on držel ten žebřík vpředu, já vzadu, každý jsme měli svíčku, já navíc ještě měl tu pilu na železo a šli jsme těma kasematama, těma chodbama asi kilometr. A v jednom místě si pamatuju, ta chodba se tak zahybala, že jsme tím žebříkem nemohli projít, tak jsme museli ten žebřík přeříznout, až jsme došli k takovému zamřížovanému okýnku omotanému řetězem s vysacím zámkem. No tak on mi uložil, abych přeříznul ten řetěz, tak jsem to přeříznul. Měli jsme to lano, takže jsme ten žebřík zase svázali a spustili jsme ho z toho okýnka do té šance. Slezli jsme dolů a odstli jsme se vlastně u silnice, která vedla z Terezína do Litoměřic. No a tam přecházel, tam patroloval, teď nevím, jestli to byl četník nebo SS-man, ale on mě poučil, tenhle ten Erwin Mautner, že když v noci stojím, takže mě nikdo nemůže vidět, takže jsme stáli a čekali jsme, až se otočí zady a dojde na nejvzdálenější místo, kde se otáčel a přeběhli jsme tu silnici do nějakého lesíka a tam jsme uřízli ten smrček a stejným způsobem zase zpátky a zase tím žebříkem nahoru, ten žebřík jsme vytáhli, to okýnko jsme se fingovaně jako uzavřeli a šli jsme zpátky do našeho Jugendheimu na L218 a druhý den jsme vstyčili na pokoji tenhle ten vánoční stromek. Jo. Takže abych naštval sionisty v roce 1942 nebo 1943, tak jsem riskoval život a šel jsem pro stromek. Jo.